Čau. To je kamera, Sobčo. Kamera. Co by to kamera? Dneska děje. Ježíme pro Afriku. Jsou tam školy postavené jenom z hlíny a z klacků a děti tam sedí třeba po 5 v jedné lavici a když se nevejdou, tak sedí i na zemi a neslyší učitele. Máme svýho sponzora, který dá nám nějakou částku. Ta částka jim dáme. Ale pro dobrou věc, takhle. Tak ještě špatného počasí můžeme běžet. Přesně. Ještě něco by se chtěli říct téhle akci? Je to zvládne. Běžíme pro Afriku! 3, 2, 1, běžíme pro Afriku! Jak se běží, Jendo? Dobrý. Holky, jak se běží? Týmko s Kačkou, jak se jde? dobře. Tak co, jak se vám běží? Super, úžasný vzduch po dešti, teda v dešti, háčka. Bezprostřední pocity po běhu. Hrozný to bylo. A hřeje vás dobrý pocit? Jo, dá se to tak říct, no. Určitě. Tak rekordmani. Kolik koleček jste dali? 7. A to je kolik kilometrů? 12 kilometrů. Kolik? To je tak 12 kilometrů. Blázně. Pro dobrou věc, pyšná paní učitelka třídní. To je ona. Tak. 2, 1, běžíme pro Afriku. 20. je hrozný. Furt je točím.